Takže čau, já vás zdravím u tohohle z toho videa. Tohle z toho video bude gameplay a dneska si zahrajeme Red Dead Online, takže se na to zvědavá. Star Stable měl u vás obrovský úspěch, ale protože jsem měla chuť si tadyhle z tu hru zahrát, protože se mi strašně moc líbila. Vlastně veškerý questy se v té hře plnějí na koní, takže jsem si říkala, že by to mohlo být docela k tématu, takže by to pro vás mohlo být docela zajímavý. Jinak lidičky, co se merče týče, mám ho na sobě. Rubinku, Meginku, zezadu Christian Ranch. Už se prodalo neuvěřitelných 50 kusů, takže vám za to strašně moc děkuju. Kdo by si to náhodou chtěl koupit, tak už nezbývá moc času, tak rychle, ať vám to neuteče. Tak, je to tady, konečně se nám to načetlo. Dáme se trošku nahlas. Předpokládám, že teď se vybírám mezi mužem a mezi ženou. Takže samozřejmě, že si vybereme ženu. Jsme na to. Tak si ji zkusíme trošku vylepšit, tak jak se bude jmenovat? Tak samozřejmě asi Christy Emranch, nevím, jestli to půjde. Asi jo. Tak jo, takže jaká bude? Aha. Aby mi byla trošku podobná, jo? No moc na výběr tady nemáme teda. To už asi jedu od znova, co? Že já jsem docela tmavší, tak dáme tmavší kůži. Věk. Dáme můj věk, jo? Takže dáme... 24. Body build. Tak to jo, tak to dáme, ne? Dáme nějakou... Ty jo, tak to je dobře namachrovaná. Tak já nevím, jako aspoň trošku by se mohl hrát na sval natěnou, ne? Když už... Ne, dáme takovou hlaž. Ale atletická postava, no jasně. Barva očí. Že dáme hnědou, ne? Jo, hnědá, to jsem přesně já. Obočí, jo. Takovýhle, to se mi líbí. A jaký dáme oči, jo. No asi tyhle. Aha, my si můžeme vybrat takhle. Pak počkej. Tak jak si to vybereme? Tak já chci asi zdraví nejvíc, ne? Bylo docela uši. Jo, to by se mohli dát. Ne, nedáme nějaký vysáky. A malý ouška dáme. Tváře necháme tak. Fuj, zuby máme žlutý docela. Docela žlutý máme. Je, yeah. No to je teda výběr. No koukám jediný, když máme všechny jsou tyhle, anebo tyhle. No tak dáme ty nejvíc bílý, jaký šli, no. Vlasy, no konečně. Ježišmarja, co to je za vlasy? Ahele. Ukaž se nám. Tyhle nejsou špatný. Ne, tyhle ne, ty taky ne, taky ne, taky ne, taky ne, Tak předpokládám, že asi necháme tyhle, no. Čekaj, ještě se podívej tady z té strany. Jo, tyhle se mi líbí asi čeče nejvíc. No určitě nenecháme šedivý, že jo? Necháme tenhle. A dáme select. Tak konečně jsme si vybrali. A dáme accept. Hezky, tak teď jsme se vyfotili. Tak jsem na to zvědavá. Ne, to chci já. Tak jo, já jsem chtěla toho druhýho.
pozor, jsme na území, tam, kde máme být. Vůbec teda jako nechápu, jak se ten kůň zastavuje. Koně tady nechám, snad mi nikam neuteče, když ho neuvážu. Ha! On se vykadil. Tak to je hustý. Tak jsme dostali něco, podle čeho si pak něco asi budeme moct koupit? Bo co? Kdy pak máme koníčka? Hele, podívejte, zavolala jsem si koně. Tak jak kdyby to bylo v reálném životě, jenom si zapískáš. A kůň ti přijde naproti. Co se stane, když budu chtít toho koně z toho povozu, třeba toho blondětýho? A celkově, co se stane, když si budu chtít vzít nějakého jiného? Pač, ten hlas se mi jakože hodně líbí. Hodně luxus. Tak právě jsem si vybrala pěknýho koníčka, ten se mi líbí o fous víc než tamten. Ale předpokládám, že tamhle ten je prostě můj. Hele, když na ně mířím, tak se mě bojej. Fascinující. Ale nevystřelím, protože nejsem zlá. Pozor, tady je stopování. Nemůžu stopovat asi zvířata tímhletím. Každopádně, když zmáčknu Včko, tak se shiftem běžím hodně rychle. Ale mě by zajímalo, jak teď mám jakoby zastavit. Když zmáčknu Sko, tak se začne točit. Mezerníkem zastavuju, už jsem na to přišla. Tak pecka. Těším se, až budeme mít nějaký lepší outfit. Až už nebudeme oblečený takhle. Ale jako... fakt hezký. Krásná grafika. Asi to bude pravděpodobně i dost velký svět, tak... mám z toho radost. Takhle ten koník vypadá. Nevypadá úplně spokojeně se mnou. Vypadá spíš dost nespokojeně. Podívejte, jak je se mnou nervózní úplně. Hele, když zmáčknu Gčko, tak mám pocit, že ho můžu... že ho můžu utěšit. Tak ho utěším, aby nebyl tak nervózní. To je hodný kluk. No, hele, dobrý. Tak jo, já mám nápad. Já bych se chtěla vydat někam do divočiny, protože v divočině mám možnost si skrotit vlastního koně. Takže se vydáme někam, kde to bude trošku divočejší. Právě jsem našla pasoucí se koně, ale myslím si, že budou patřit tady k tomu ranči, že to vlastně už jsou asi ochočený koně, tak se na to jdeme podívat. Ale pasou se tamhle na volno, nejsou žádný ohradě. A pozor. Takže já si právě připravuju laso. A jdeme chytat koně. A líbí se mi tamhle ten, přesně tady ten, co přede mnou zdrhá. Mám ho! Mám ho, mám ho! Sakra! Tak nic, to jsme nedali. Tak rychle, rychle, rychle. Tohle, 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 tohle. Tamhle toho se... další divoký koně. Tak se jdeme podívat, jestli nejsou nějaký ještě hezčí. Nope. Nejvíc se mi líbil tamhle ten, co mi právě utíká.
Tamhle ta Izabela. Strhla mě k zemi. Sakra. Vůbec mi to nejde. Tyjo, ale jako hustý. Tak ještě jednou, tyjo. Musíme skrotit toho koně. Musíme ho skrotit. A už ji vidím, už ji vidím. Támhle mi zdrhá. Ne, to jsou srnky. Ježiši, já běžím za srnkama, ne za koňma. Tyjo, bizoni, hustý. To je drsný. Tyjo, ten je ale divokej. Už ho držím, už ho držím. Teď ho právě utěšuju. Už ho utěšuju, vůbec se mu ke mně nechce. Utěšuju ho. Je na mě hodně naštvaný. Klídu. Dobrý. Už mě schodil na zem. No nic jednoduchýho to teda není, skrotit si vlastního koně. Tak to je docela drsný, jako. A Maggie, ty už ses aspoň trošku... No ty brďo. A mám ho, mám ho. Uklidňuju ho, ale moc to nepomáhá. Je hodně naštvaný. Ne! No to je smůla. Tyjo, ve vodě by se mohlo dobře nasedat. No moc mi to nejde. Obávám se. Obávám se, že to asi vzdávám, protože mi to vůbec fakt nejde. No, co jsem zjistila, že krocení koní není žádná legrace. Ale tak každopádně zkusili jsme to, no. No já myslím, že už takto video bude docela dlouhý, takže já už končím. A pokud se vám tadyhle to video líbilo, pokud tady na tom videu bude 3000 palců nahoru, tak udělám další díl nějaký, jak hraju tadyhle tu hru. A já vám už jenom chci popřát, mějte se krásně. Takže čau! A nezapomeňte kupovat můj merch, už máte jenom pár dní. Čau!